But you gotta be there for me too. Takže ahojte všichni, mé jméno je Dinobus a já vás vítám u nového videa. V dnešním videu jsme tady navázali na minulé video, minule jsme totiž skončili z linku 22 zde na zastávce poliklinika, přesně v tomto místě, kde právě stojím. A dneska jsem to ale obměnil vůz linku, máme tady linku 23 a jdeme zajít z polikliniky do zastávky na Lukách. V dnešním videu jsem dbal na pravidlo do třetice všeho dobrého, lidové pravidlo, a proto jsem vzal Solaris. Je to z toho důvodu, že vlastně my jsme měli už Iveco, měli jsme Karosu, takže už nám chybí jenom ten Solaris. Takže máme Solaris Urbino 12 v nátěru dopravního podniku města Simtov. Je to imaginární nátěr, ten v reálu nenajdete, je to pouze tady takhle ve hře. No, takže to je asi všechno takhle o tom videu, o tom busu. Určitě tady dejte like, odběr, můžete si zapomnit zvoneček, tak vám neunikne žádné další video. Video můžete i sdílet svým kamarádům, ať se na ně podívá celý z lidí a můžou si hrát i tady tu nejlepší hru. Také můžete se dole připojit přes odkaz na můj Discord skupinu, kde už mám zveřejněný malou část, možná i polovinu mého vánočního překvapení pro vás. No a já už se nebudu obkecávat, rozsvítíme, odbrzdíme a už pomalu najedeme zastávku. Aby jsme odjeli včas ještě, to tady obkecala a neodjeli bychom včas, takže tady radši počkáme na zastávce, než odjet pozdě. Šup, jednou se podíváme, jestli nic nejede, dobrý, odbočíme. Jinak krátký bus mám, protože sice ta linka je pro více lidí, jestli tady více lidí, ale dlouhý bus by se nevešel na točení na Lukách a 15-metrový je není dobrý. Poliklinika. Takže jsem za takhle 12-metrový, ono se to do něj vejde. A jinak ještě chci říct, že tady tímhle s tím busem vlastně pokračujeme další sérii simtovské, kde už jsme byli hodně na tři díly. Příští video už by ale mohlo být z jiného prostředí, takže se určitě máte na co těšit. Nepotvrzuju to, ale to přesně. Zavřeme dveře a jedeme. Jak chtěl jsem říct, že linka 23 byla teď odpětná prodloužená, právě byla prodloužena a proto jestli si na polikliniku dříve jezdila jenom z autobusového nádraží na Evropskou. To si ukážeme, kde to končilo. U černého koně. Jak píšete z takového černého koně. To si ukážeme, kde to dřív končilo a začínalo. Teď je to prodloužené na obou dvou stranách. Takže 1.5.93, která vyšla v květnu roku 2021. Tady to vlastně známe teda z linky 22. Akorát, že ta odbočovala. Tady takhle jak bude odbočka, tak tady odbočovala. Odpočovala doprava, no, orientace není dobrá, ale my pokračujeme tady rovně, furt do kopce, až do zastávky u černého koně. Tak, tady zajedeme, šup, a tady máme zastávku. Zastávka u černého koně nebyla dřív obsluhovaná, ale byla jakoby na mapě. U černého koně. Akorát prostě nebyla obsluhovaná, nic na ní nejezdilo a teďkon tady je navedena na velika. Autobusové nádraží. 23. Takhle. A tady už pojedeme na autobusové nádraží zmíněné, kde už pokud vím, tak jsme nebyli ještě. Nebyli jsme tam. Takže tam se podíváme nově. Dřív tam končila teda linka 23, ale teďko na jaře se dopravní podnik nedomluvil s provozovatelem nádraží, a proto byla linka 23 prodloužena, aby nemusela končit tady na autobusovém nádraží, aby nádraží je jinde. Zastavíme, otevřeme dveře, je nevypadá to prostě normálně. Autobusové nádraží. No, a naše příští zastávka už je velmi známá. Republikánská už jsme přesně jeli s linkou 20 a s autobusem Iveco, Iris Bus CNG.
je to moje první video, takže určitě na ně se musíte podívat. Akorát až mi teda, musíme teďka akorát teda počkat na to, až pojedeme rovně. To tady byla zelená. Tak co, už nám to tady padne. Já jsem to takhle hezky zvenku. Hele, šipka už na odbočení je, to znamená, že by to brzo mohlo být. Tak co, jinak panely jsou normálně český úsečka. Není to žádný divný, jenom prostě změnili barvu. Mám zelenou, než můžeme jet. Jo, ty panely jsou normálně český úsečka. Černý nějaký německý. Všechno je tady český. Ne? A jak jsem na lince 20 zmiňoval, že tady odbočuje ta linka 23 do té zatáčky, tam je vlastně tu zatáčku teď přijíždíme, my kdyby jsme tady se podívali tam, tak tam odteď jsme jeli 20, nebo tam jsme jeli, ne odteď, tam jsme jeli 20, no a tady odbočíme do zastávky Republikánská, kde nabereme další pasažérku, ne pasažéra taky. Takže Republikánská. A odjíždíme. A naše příští zastávka je Lázeňská. Lázeňská. Ta se nachází u městských lázní, ale není přímo v nich, je kousek vedle nich. To jsem taky zmiňoval v lince 20. My kdybychom tady teď tady na těch velkých křižovatce odbočili doleva, tak pojedeme na městský lázně, nebo o jsme přijeli lince 20. A já jsem to zmiňovala, že kdybychom jeli sem, tak jsme v zastávce Lázeňská, kde je z nich 23. No, tak se tady právě nacházíme. Takže tady teď zastavíme, otevřeme dveře. Lázeňská. Jinak vemte si, že jsme od toho autobusového nádraží ujeli teprve dvě zastávky, jo. Takže dřív to linka byla opravdu jenom na pár zastávek. Jiří, jsme ujeli druhou zastávku, jdeme na třetí a pak už byla konečná, takže předtím to byla opravdu pětiminutovská linka a teď se to prodloužilo na linku na 10 až 15 minut, takže podle mě ale jako dobrý zpestření, mi se to líbí, jaké to další. Mně se to líbí, no. A zároveň si byla samozřejmě přidaná i nová lokalita na Lukách, takže to je výborné. No a příští zastávka je Jiří z Poděbra, tam jsme ještě nebyli. Ale tam se podíváme ještě hodněkrát. A když říkám hodněkrát, tak opravdu hodněkrát. A to hlavně s tramvajovou linkou 1, kterou tam jste mohli vidět, tam odjíždí vzadu. Tam tramvajová linka 1 tam zajíždí, takže tam se podíváme ještě s tramvají. Jinak, když si říkáte, že jsem takto pluhnul, tady se normálně jezdí rovně, je to pluhno rovně, proto jsem tam zajel. Ano, má se jezdit takhle, tramvaj to bere tady z kratku. Nevím, jak jsme zastavili, nevím, co se stalo. Bum, to nevadí. No a tady odbočíme do zastávky Jiřího z Poděbra. Tak tam nám nic nejde, už nám to nic nejde. Odbočíme a tady zastavíme. Jinak tramvaje ale zastávku Jiřího z Poděbra nemají, to je pouze autobusová a právě i trolejbusová linka, máme tady troleje. Jiřího z Poděbra. Takže tady se ještě podíváme s trolejbusovou linkou 10, kterou natočím, pokud budete chtít. Stačí, abyste tady dali hodně lajků a natočím to co nejdřív. Evropská. Zatrubíme na tramvaj, jak už jsme ji pozdravili. Já jsem tady zvedal ruku, jenže to vy tam nevidíte. Pokud se neptáte, kdy se odhalím, tak vám to řeknu takhle. Nemám to v plánu, že na to se nemůžete zatím těšit. Možná někdy v budoucnu. Nevím, ale zatím ne. A odpočíme. A jedeme. Tak, tady už vlastně budeme na konečný bývalý konečný zastávce linky 23. Takže opravdu to předtím to byla extrémně kratěvolinká linka. Teď je to ještě o něco delší. Takže tady zastavím. Jako jediná linka to takhle staví tady právě takhle u tramvajových kolejí. Jinak vlastně všechny linky zastavují až tam za mostem, když se podíváme tam nebo nahoře za mostem.
takže, ale my jako místo 23 zastavujeme tady takhle u tramvajové zastávky. Ten nepojede. A teď budeme pokračovat. Příští zastávka, Heršpická třída. Rovně do zastávky Heršpická třída, kde se taky ještě na rozvěsí podíváme. Rozkrát se tam ještě podíváme. Noha, jeďte! Takže to si můžete těžit a teď se tam podíváme jako první sliku, 23. Šup, jak můžete vidět, že máme menší zpoždění, ale opravdu jenom malinký, je to pár sekund, takže nic hroznýho a myslím si, že lidi nebudou nějak naštvaný. Tady to projedeme, co ta dodávka? Tady, no taková mini dodávka to je. Klika. A ta stávka Heršpická třída. Zase se tady podíváme s trolejbusem, ale s 18 a nebo 14. Heršpická třída. Tak, jsme na Heršpické třídě, zavřeme dveře. A teď budeme trošku kopírovat trasu zrušené linky 23. Která odbočovala tady Říční. Zastávky Říční, to je tady, žádná jiná linka jsem teď nejezdí, kromě pasy trojky. Dřív tu jezdila 28. Ta byla ale v květnu zrušena právě kvůli tomu, že ji nahradila takhle 23. A pak změněný trolejbus 14. To vám vysvětlím, až bude video ze 14, tak vám vlastně vysvětlím, jak to s tím vlastně bylo. Tak. Říční, přesně tak, zatím dveře, tady k tomu asi není úplně toří, no, máme tady nějaké paneláky, prostě barva. Příští zastávka, Brněnská. Příští zastávka, Brněnská, to je taky nová zastávka, teď budu všechno zmiňovat, většina věcí je tady právě nových, od toho května tady takhle na Říšnící u města. No a tady je tady takhle nově. Nevím, jak se to tady počítá, jestli je to rovně nebo doprava, to nevím, takže radši dáme blinker, ale to je takhle. Ještě to není dodělaná zastávka a proto to tady takhle dělaný. Zastávka ještě není v tom druhém směru hotová, to potom bude zapuštěna do parkoviště, nebo je tam takhle složený beton, bude to zapuštěný do parkoviště. Brněnská. Takže zatím je to takhle improvizovaně vyřešeno a proto je to tady takhle zkušený. Je to ale dočasný. A u kasáren tam už zase jezdí jenom linka 23, je to úplně samostatná část, teda všechny linky by se tady jeli doprava, ale my jedeme tady. Ta doleva by jel dosadí linka a my jedeme doprava, říká jsem, že moje orientace není dobrá, takže tady to takhle projedeme, no, takhle profrčíme a tady máme zastávku u kasáren. Kasárny, když tady byste nikdo nevěděl, tak to je tamhle doba nalevo od nás. Tak. Kasáren. Dveře a pokračuje. Příští zastávka. Hornická. Zastávka na znamení. Hornická je zastávka na znamení a je to i naše předposlední zastávka. No. To tady nikdo na ní není, takže nemusíme zastavovat, nikdo nechce vystupovat. To musíme to podle červený stop kontrolky tam dole. Příští. Teď je tam rozsvícená. Příští zastávka je na Lukách a je to tam už rozsvícený teda, takže víme, že tam budou vystupovat. Samozřejmě je to konečná zastávka. Tady přejedeme dálnici a hned za dálnicí odbočíme vlastně tady do toho korítka malého. A to je konečná zastávka na Lukách. Na Lukách, konečná zastávka, prosíme vystupte. No, takže jsme vlastně asi na konci linky. Tady vlastně, když to chcete odstavit, tak vlastně buď můžete stát takhle na zastávce, nebo pak můžete zastavovat tady takhle, že takhle nějak, tady takhle si zastavíte. A nebo já to dělám tak, že když už tady nedá moc zastavovat, tak to potom dělám, že si prostě takhle najedu rovnou takhle na nástupní zastávku. Ale nedojedu právě až ke sloupu, jakoby. A i když jako občas potřebuje, když tak ano, my nevytočíme to. Zastavíme, odbrzdíme, vypneme světla,
ještě něco je potřeba udělat, myslím, že ne. Jinak zastávka na Lukách, taková prostě obyčejná smyčka, taková malinká. Takhle dálnice tady vede velká, přes tý most, ten jsme projížděli. A to je asi vše. Tam do záruzy, tím jsou tam jako vymodelované zastávky, ale není v plánu, že by tam něco pokračovalo. No, takže. Takže nějak tak asi. No a já už tady mám vlastně, jako vždy, panel Dinobus a na ukončení dnešního videa. Já teda vám děkuji, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Můžete tady určitě zanechat ten like, jak jsem říkal na začátku, odběr to můžete dát taky, ten mě neskutečně podpoří. Mám takovou challenge, že bych zkusil dát 100 odběratelů do konce roku. Tím tomu pomůže i to, že video nasdílíte svým kamarádům, kteří se určitě na to rádi podívají. No, co k tomu asi ještě říct? Už asi nic. Ještě můžete dát zvoneček, samozřejmě, aby vám neuniklo žádné další video. A dole v popisku máte odkaz na můj Discord server, kam se určitě můžete připojit. Je tam už totiž prozrazeno malé překvapení. A bonus tam je, vždycky jednou za měsíc si tam se mnou můžete pohovořit. Já to tam budu vytvářet v událostech. Vždycky jednou za měsíc je tam možnost si se mnou pohovořit. Takže si myslím, že úplně nejlepší. Já jsem tady ještě odstranil ty tabulky, aby jsme to krásně viděli. No, já vám děkuji, že jste se podívali na dnešní video. Mějte se hezky a ahoj!